Je tu úžasný čistící voš a zároveň fantastická maska. To je nová Visibly Clear 2 v 1 voš a maska od Neutrogeny. Používejte ji každý den pro odstranění make-upu, nečistot a mazu, nebo jednou týdně jako masku, která vyčistí pory do hloubky. Pro extra čistou pleť. Visibly Clear 2 v 1 od Neutrogeny.